Takže já jsem si řekl, že pro vás dneska použiju slovo, který se týká, který je založený, nebo kázání, který je založený na zjevení Janově, čili na poslední knize v Biblii. A chtěl bych udělat takový v podstatě jakoby úvod, řekněme, z té první kapitoly. Tak jsem si to i kdysi před časem připravoval, jak říkám, už jsem to kázání jednou použil a můj cíl bylo dostat se i dál. Ale k tomu jsem si udělal papíry tolika různých poznámek a variant toho, jak by se dalo zjevení a to, tomu, co je ve zjevení napsáno, rozumět. Že jsem se zatím nikdy neodvážil v tom ještě jakoby nějak jako pokračovat, že bych z toho udělal nějaký sumář, který by byl sdělitelný. Takže jsem zatím zůstal u toho úvodu, ale myslím si, že ani ten úvod není nějak jako od věci, že nám má co říct, ale na začátek bych se s vámi společně pomodlil. Děkuji ti, Pane Bože, za to, že jsi nás v bezpečí dovedl sem do sboru, i když jsme trošku bloudili a přijeli pozdě a byly tady nějaké renonci, tak tě prosím, aby tohleto nekazilo to, že dneska můžeme číst a poslouchat tvé slovo. Prosím tě o to, aby si nám ho otvíral svým svatým duchem a aby jsme se z něj mohli poučit. Děkujem ti za to, že tvé slovo máme a že se o něj můžeme opírat. Amen. Amen. No a já bych začal přímo tím textem první kapitoly, a to sice od verše 1. až do verše 11. Zjevení, které Bůh dal Ježíši Kristu, aby ukázal svým služebníkům, co se má brzo stát. Naznačil to prostřednictvím anděla svému služebníku Janovi. Ten dosvědčil Boží slovo a svědectví Ježíše Krista vše, co viděl. Blaze tomu, kdo předčítá slova tohoto proroctví, a blaze těm, kdo slyší a zachovávají, co je tu napsáno, neboť čas je blízko. Jan, 7 církvím v Ázii. Milost vám a pokoj od toho, který jest a který byl a který přichází, i od 7 duchů před jeho trůnem. A od Ježíše Krista, věrného svědka, prvorozeného z mrtvých a vládce králů země. Jemu, jenž nás miluje a svou krví nás prostil hříchů. A učinil nás království kněžstvem Boha svého Otce, jemu sláva i moc na věky. Amen. Hle, přichází v oblacích, uzří ho každé oko, i ti, kdo ho probodli, a budou kvůli němu naříkat všechna pokolení země. Tak jest. Amen. Já jsem Alfa i Omega, praví Pán Bůh, ten, který jest a který byl a který přichází, všemohoucí. Já, Jan, váš bratr, který má s vámi účast na Ježíšově soužení i králování a vytrvalosti, dostal jsem se pro slovo Boží a svědectví Ježíšovo na ostrov jménem Patmos. Ocitl jsem se ve vytržení ducha v den Páně a uslyšel jsem za sebou mocný hlas jako zvuk polnice. Co vidíš, napiš do knihy a pošli 7 církvím do Efezu, do Smyrny, do Pergama, do Tiatyr, do Sard, do Filadelfie a do Laodikeje. Takže já teda teď jsem odběhl od toho textu, je to teda od té prvního verše až do 11. verše první kapitoly, a když to vemu postupně, tak co nám to od toho prvního verše říká. Jednak je tam řečeno, komu to zjevení bylo dáno. Je tam řečeno, že bylo dáno Ježíši Kristu. To znamená, že Bůh Otec zjevil věci, které se mají stát, a zjevili svému synu. Což je zajímavé si uvědomit, že Bůh Otec a Pán Ježíš Kristus, jeho syn, mají přeci jenom jiné postavení. Každý má jiný úkol. A tady je jedno z těch míst, kde si to můžeme uvědomit. Uvědomit si to můžeme třeba i v Evangelium podle Jana ve 12. kapitole, kde je také řečeno, neboť já jsem nemluvil sám za sebe, ale Otec, který mne poslal, ten mi dal příkaz, co mám říci a co promluvit. Takže tam vidíme, že jsou chvíle, kdy Bůh Otec dává synu vědět, co má říct, co má říci své církvi. Takže ten, kdo dal to zjevení, tak byl Bůh. Tady je možná dobrý si uvědomit, že my mluvíme o prorocích. Proroci prorokují, co se kdy stane.
co bude v budoucnu. Proroctví může mít tyhle dva prvky. Buď je to ten prvek toho, že vysvětlu to, co se teď děje, a mám do toho vlet jako prorok, čili vysvětlu situaci, které nikdo nerozumí, ale protože jsem prorok, tak ji umím vysvětlit. A nebo je to, co se stane v budoucnu, tam nikdo nevidí. A tam už chápeme ten přesah, že to, co mluví prorok, nemluví sám ze sebe, ale mluví to z toho, že mu to dal tu informaci Bůh. A to je důležité si uvědomit. Něco jiného už může být věštba. Věštba je, že někdo si myslí a něco říká, že v budoucnu bude, ale tam my neznáme zdroj. My nevíme, kdo je zdrojem té informace tomu médiu, které věští, které říká, co se stane. Zatímco u biblického proroka víme, že tím zdrojem té informace je Bůh. Pokud to ovšem nic není jednoduché v životě, tak ani biblicky to není jednoduché, pokud to ovšem není falešný prorok. Protože někdo se může vydávat za proroka, říkat, že říká to, co mu ukázal Bůh, ale ve skutečnosti si to vymyslel, nebo je to jeho zbožné přání, nebo mu to někdo řekl, ale může být i falešný prorok. Tady položím řečnickou otázku, jak poznáme proroka od falešného proroka. A odpověď nám dává samotná Bible. Poznáme to jedině tehdy, když se to proroctví vyplní, anebo naopak nevyplní. A když je to proroctví hodně, hodně daleko do budoucnosti, tak jak si to ale ověříme? Jak poznáme, jestli ten prorok byl pravý nebo falešný? No a tady vidíme, že jsme fouských a že ne vždycky si můžeme dovolit my jako lidé hodnotit, co je, když je to proroctví hodně, hodně do budoucnosti a nemůžeme to ověřit, tak my nemůžeme vždycky hned vyhodnotit, jestli je to proroctví správné nebo není správné. Vzpomeňme si na proroky ve Starém zákoně, kteří, ať už je to Izajáš, Jeremiáš, které prorokovali o hodně závažných věcech, které se týkaly izraelského národa. A jejich současníci někteří jim věřili a někteří nevěřili. A ty, co věřili, tak mnohdy měli pravdu, ale nedokázali ji těm druhým přetlumočit. A muselo to teprve nastat, že? Myslím třeba teď na babylonský zajetí. Dokud budete dělat to, co děláte, tak vás prostě přijde jiný národ, zajme vás a odvede. A oni tomu nevěřili, ale nastalo to. A v tu chvíli nastává zajímavá skutečnost, kdy oni měli taky prorokováno, že v tom zajetí budou 70 let. A možná, že ty, co nevěřili předtím, že to vyhnanství, to zajetí bude, tak najednou začali věřit, protože pochopili, aha, tak to byla pravda, tak my teď můžeme věřit tomu, že to vyhnanství nebo to zajetí bude taky jenom opravdu 70 let, jak říká to ta druhá část toho proroctví. Čili vidíme, že to jakoby má víc vrstev. Že možná i pro nás, kteří žijeme dneska, může proroctví, které promlouvá do dnešní doby, anebo možná popisuje něco v historii, anebo osoba, která nám podává to proroctví a vysvětluje nám, co bylo v historii a my to chápeme, my tomu věříme, my to vidíme, že se to naplnilo, ta osoba je hodnověrná, tak jí můžeme věřit tím pádem i ve věcech, který říká teď a bude říkat v budoucnosti. A proto si myslím, že je pro nás celkem důležitý, a tady říkám myšlenku, která na online určitě nezazněla, že je důležitý, že to proroctví nám říká Jan. Proto není to nikdo anonymní, není to nějaký prorok, který se v tu chvíli zjevil, ale je to Jan, je to prostě ten, který byl sloupem církve a kterého sám Kristus, nebo jak my tady vidíme, v prvním verši máme, že to bylo naznačeno prostřednictvím anděla, ale pak dále si budeme číst, že s ním mluvil i přímo syn člověka, nebo ten, který vypadal jako syn člověka, z textu pochopíme, že šlo o Ježíše. Čili tady zase vidíme důvěryhodná osoba, Jan, ten něco prožil s Kristem, ten něco viděl, ten ví, o čem mluví a ten týž Jan dostává informaci o tom, co se má stát v budoucnu. Čili pro nás hodně velký podnět k tomu, abychom tomu věřili, aby jsme se tím zabývali, aby jsme neřekli, ale tak to je, tak to si můžeme myslet každý něco. Ne, nemůžeme. Tady vidíme, že už ta osoba sebou přináší nějakou důvěryhodnost. Takže já tady pokračuju v tom, co nám říká ten text. Čili Jan ho, nebo Bůh ho doručil lidem prostřednictvím anděla. Janovi, to jsme si teď řekli. Jaká byla Janova úloha v tomhletom? Jednak on měl dosvědčit tohleto boží slovo. Čili úkolem proroka je to, co slyším, zaznamenat, předat druhým, vyprávět o tom, neskreslit to.
Zároveň Jan dosvědčuje spoustu věcí o Ježíši, což je vlastně ten druhý verš. Dosvědčil Boží slovo a svědectví Ježíše Krista. Je to rozděleno jakoby do dvou částí. Jo? Jednak zazní nějaký Boží slovo a jednak Ježíš říká určité svědectví. A jinými slovy je to shrnuto, že zapsal nebo dosvědčil vše, co viděl. Třetí verš, a ten je jeden z těch, který známe asi nejvíce, protože ten mluví o tom, že má smysl se tímto proroctvím zabývat. Že ten, kdo že je dokonce blahoslavený, to znamená, dělá dobrou věc a bude mu to přičteno k dobru, je ten, kdo předčítá slova tohoto proroctví. A blaze je také těm, kdo ho slyší a zachovávají. Čili je to důležité slovo už z toho důvodu, že ho čteme, ale je samozřejmě důležité o to víc ve chvíli, kdy ho vnímáme, zachováváme ve svém srdci. A odůvodnění je, neboť čas je blízko. Vždycky si uvědomíme tady na tom, jak je ten boží čas relativní. Jo, pro nás, no, ten náš život je ohraničený, řekněme, no, do té stovky, prostě málo kdo se nažije před stovku a prakticky to je ještě méně. A tohle to se odehrálo nebo bylo napsáno před dvěma nebo téměř 2000 lety. A přesto v té době to bylo časy blízko. Takže my opravdu nevíme a neznáme ty boží časy, kdy Bůh co způsobí anebo vykoná. Nicméně z hlediska toho, jak to v tu chvíli Jan vnímal, tak to bylo blízko. Ve čtvrtém verši oslovuje těch 7 církví. Milost vám a pokoj od toho, který je a který byl a který přichází. A tady se nám vlastně objevuje to, co se tady několikrát bude opakovat. Ten, který je, který byl a který přichází. Já přečtu ty verše 4, 5, 6 ještě jednou. A od Ježíše Krista, věrného svědka, prvorozeného z mrtvých, vládce králů, králů země, jemu, jenž nás miluje a svou krví nás prostil hříchů a učinil nás královským kněžstvem Boha, svého Otce, jemu sláva i moc na věky. Amen. Mně tohle to přijde vždycky jako taková jako naprosto zahuštěná formulace. Jo? Takovej prostě, jako když my zpíváme nějakou písničku a je tam prostě v tom textu je jakoby nahuštěno nějaký refrém a je v tom nahuštěno strašně moc informací. Jo? A tak to jsou takový ty úvody třeba apoštola Pavla v epištolách, jo? Kdy on jakoby v jedné větě sesumarizuje všechno to důležité. A tak tady by se dalo rozebírat v podstatě každý slovo. Jo? Přeji milost a pokoj. Takže tady je přání do těch církví, co jim nabízí. A teď ten pokoj je řečeno, to není jenom takový plásnutí, hele, mějte se dobře, ale já vám přeju boží pokoj. Jo? Pokoj od toho, který byl, který jest, který byl a který přichází. Tak tady dobře, tak tady ještě bychom si mohli říct, že nevíme, kdo to je, který byl, který je a který bude, když je nám jasný, že je myšlen Bůh. Ale zároveň, a to je tady pro nás taková novinka, ne? Moc často se setkáváme s těmi nebeskými bytostmi, nebeskými věcmi v Novém zákoně, nebo ne tak často o nich mluvíme, protože se v nich úplně nevyznáme, nemáme ten vhled do toho, jak to u Boha v nebi je zorganizováno. Ale víme, že jsou andělské bytosti a tady jsou i duchové, i od 7 duchů před jeho trůnem. Čili musíme počítat s tím, že je tady prostě svět duchovních bytostí, které Bůh má kolem sebe, které mají své úkoly a které při určitých cestách Boha s lidmi můžou hrát svoji úlohu. Tu milost a pokoj přeje tedy od Boha, od těch 7 duchů do těch církví a od Ježíše Krista. Čili je tady zase. Jo, veme si, jak je krásně Bible členěná, jak nás nenechává na pochybách o tom, že když víme, že někdo pochybuje o tom, že Kristus je Bůh, tak ve chvíli, kdy čte
protože jsou lidé, kteří si myslí, ano, byl to učenec. Někdo, kdo tady vykonal zajímavé věci, kdo přines zajímavé učení, kdo zemřel, fajn, ale byl to člověk. Ne, my tady vidíme tu na mnoha místech, když čteme Bibli, tak vidíme, že Ježíš Kristus byl Bohem zároveň. A má tady několik titulů, jako věrný svědek. Představuji si to, jak Ježíš žil, chodil po tomhle světě a věrně svědčil o Bohu, o svém otci v izraelském národě, v Samaří, všude v té před Římany. Všude, kde bylo potřeba, tak vlastně svědčil o svém Bohu. Zároveň je řečeno, že zase vidíme, jak je tam všechno nahuštěné v tom těch třech verších. Prvorozeného z mrtvých, takže je tady jasně řečeno, čím prošel. Že pro tohle svědectví, které dával, tak prošel smrtí. A zároveň je taky řečeno, že bude vládce králů. A tady mně přijde, že to jakoby tak je zase vhled do té budoucnosti. Protože fakticky se tím Ježíš stal, tou smrtí, ale fyzicky to teprve bude probíhat. A je taky řečeno a zdůrazněno, že on je ten, který nás miluje a který nás svou krví zprostil hříchů. Čili tady vidíme, že tohle všechno, co udělal mimo jiné, kromě toho, že to udělal pro svého otce, tak to udělal i pro nás, aby nás zbavil hříchů. A připomíná to právě do těch sedmi církví, že je učinil královským kněžstvem Boha svého otce. Takže tady vidíme, že to je vlastně ten úvod, který on to tam říká, Jan sedmi církvím fázi. Toto všechno jim připomíná. Na tom je založena naše víra. To bychom si mohli v podstatě, i tady vidíme praktičnost toho zjevení. Není to jenom o tom, že tam jsou nějaké budoucí události, které nám zatím nemají co říct, ale je to i o tom, že když čteme tyto knihy, tak vidíme, jakým způsobem to může oslovovat i nás. A sedmý verš. Tady já si ho přečtu asi. Hle, přichází v oblacích, uzří ho každé oko, i ti, kdo ho probodli, a budou kvůli němu naříkat všechna pokolení. Tak jest. Amen. Tady u toho mě napadlo, a asi jsem to minule zmiňoval, že bude přicházet v oblacích a že ho uzří každé oko. Ten vstup Ježíše Krista na scénu tady si nedovedeme úplně představit, protože dneska, jak se k nám dostává Boží slovo? Můžeme si ho přečíst, můžeme mít Bibli, můžeme mít nějaké psané materiály, můžeme my jako křesťané lidem, kteří Boha neznají, svědčit. A tímhle způsobem může to jít přes média, samozřejmě přes všechny možné kanály, to je pravda, ale bude doba a přijde doba, kdy Ježíš Kristus přijde v oblacích. Nedovedem si představit tu formu, ale asi si vzpomenem na to, že když o letnicích odcházel, tak odcházel směrem do oblaku. To znamená, že tak, jako odcházel, tak opět bude přicházet na tuto zemi. Učeníci to viděli, jak odchází. To znamená, můžeme asi předpokládat, že podobným způsobem bude přicházet. Budou to vidět všichni lidé, nebo budou to ty. No, když je napsaný každé oko, tak to budou vidět všichni. Bude to prostě mocný vstup, kdy nikdo nebude pochybovat. Ty, kdo doteďka něco zesměšňovali, nevěřili nebo něco, tak nebudou mít v podstatě, jakým způsobem se tomu vyhnout. Bude to viditelný. I ti, kdo ho probodli, z toho nevím, jestli správně usuzuju, tak to uvidí nejenom lidé, kteří jsou tady na té zemi, ale budou toho účastní i ti, kteří už nežijí. I ti, kdo ho probodli. Jan to tady jakoby utvrzuje takovým tím tak jest, amen. Jo? Čili je to takový jako výrok. Takhle to je, takhle to bude, s tím počítejte. Ale furt jsme ještě v úvodu, takže tam probíhá v 8. verši. Já jsem alfa i omega, praví Pán Bůh. Ten, který jest a který byl a který přichází. Takže pokud jsme ve verši 4 si ještě nebyli tím jisti, kdo byl, je a bude, tak tady v 8. verši už to máme jasně řečeno. Praví Pán Bůh. Ten, který jest, který byl a který přichází. Čili je to titul, boží titul. Já vím, že to opakuju furt dokola, jo? Je to někdy jak ve škole a opakování matka moudrosti, znáte to, to je jedna věc. Ale druhá věc je, že to nejsou nálepky, které jsme si vymysleli my. Jsou to opravdu jakoby
důležité informace, které nám Bůh dává. Z toho, že Bůh byl, je a bude, nám vyplývají některé věci, které se týkají bezprostředně i těch našich životů, naší víry. To souvisí i s tím, co jsem říkal o těch proroctvích, protože pokud věříme tomu, že Bůh v historii vedl buď Izrael, nebo jednotlivé lidi, jednotlivé proroky, věřící ve všech národech, tak můžeme věřit i tomu, že je povede v budoucnu. Že to nebyla anomálie, která se stala, že to nebyla nějaká víra, která byla ve věci, které neexistují, ale že se neustále skrze dějiny potvrzuje. A jestliže můžeme věřit i skrze historii, vnímat Boha jako toho, který na tomhle světě je a účinkuje, tak můžeme věřit, že bude účinkovat i v těch našich životech dneska, i když to tak mnohdy necítíme, nevidíme, nebo se v tom ztrácíme. A zrovna tak můžeme věřit, že v našich životech bude účinkovat do budoucna a že do budoucna má plán s touhle zemí. I s těma všema věcma, které se kolem nás dějou, ať už je to politika, zdraví nebo cokoliv, tak můžeme skutečně věřit tomu, že Pán Bůh je všemohoucí. Ten 8. verš to přímo říká. Všemohoucí. Já jsem si vždycky myslel, že ta všemohoucnost nikde v Bibli jakoby není explicitně zmíněna. Znám Bibli málo, ty, kdo ji čtou víc, tak to vědí. A je to třeba tady ve zjevení. Není to zase naše interpretace toho, že Bůh je tak veliký, že ho zahrneme pod pojem všemohoucí. Ale on to vůči nám tady sám vyjadřuje. Tak. V 9. verši si myslím, že se Jan zase jakoby odkazuje tomu, že připomíná, komu to píše. Jo, přeci jenom je to kniha a je to zjevení, které dával do těch 7 církví. Takže tam zmiňuje, že je já, Jan, váš bratr. Čili mluví ke konkrétním lidem, oni ho znají. A nejenom, že ho znají, ale něco spolu taky prožili. Mají spolu účast na Ježíšově soužení. To znamená v té době přeci jenom, když svědčili o Bohu, dost často to znamenalo, že zakoušeli soužení, pronásledování. Ale on říká, ano, toto bylo, toto je, ale do budoucna. A proto je pro vás také dobré to vědět, co do budoucna bude. Protože do budoucna tohle je nějaká omezené období, kdy prožíváte stres, kdy prožíváte soužení, úzkost, nepohodu, v lepším případě, ale jednou tohle všechno skončí a Bůh přijde a sjedná pořádek a vás se bude týkat králování, bytí, žití dohromady s králem. A teď jim vysvětluje, jak to zjevení dostal. Že se pro slovo Boží a svědectví Ježíšovo dostal na ostrov Patmos a tam uslyšel zvuk za sebou, nebo ocitl se ve vytržení ducha v 10. verši, a uslyšel za sebou mocný hlas jako zvuk polnice. Ten mocný hlas, který slyšel, mu oznámil, že to, co vidí, má napsat do svitku, čili zaznamenat, a poslat 7 zborům. A také se dozvídáme, že je tam 7 hvězd je tam popisováno, což odpovídá 7 duchům a vyplývá z toho, jakoby, že ten každý sbor má svého ducha nebo anděla. A jak jsem říkal, zjevení je plné duchovních bytostí, tak se nedivím, že jsou i tady. Já sám to určitě nedovedu interpretovat, nedovedu si představit, jestli sbor tady v Pišelích má svého anděla, který má vás přidělený a o vás se stará. Nic mi nebrání k tomu to asi říct, ale nevím, jak to Bůh má pro nás zařízené. Nicméně tady se v tímto způsobem jednoznačně mluví. A to zjevení možná v té době opravdu bylo primárně určeno hlavně pro těch 7 zborů. A my taky víme, že potom od 2. kapitoly, kde máme list do Efezu, do Smyrny, do Pergama a tak dále, přes 3. kapitolu, tak 2. a 3. kapitola, že jsou opravdu ty dopisy do těch církví, kdy do každé církve
píše nějakou konkrétní věc, kterou tam vypichuje, snaží se většinou něčím buď chválit nebo upozornit na nějaký problém, který tam mají. Ale než se k tomu ještě ty církve já určitě nechci probírat, ale vrátil bych se do té první kapitoly od verše 12 do verše 20, které jsem zatím nečetl, jestli se nemýlím. A takže Ján uslyšel ten hluboký hlas, nebo veliký hlas, je to nazvaný jako hlas polnice, čili muselo to být něco mocného. Jako když prostě člověk slyší nějakou opravdu hodně výrazný hlasový projev, nějaký megafon, tlampač nebo něco, čemu se nedá uniknout, co člověka až tak úplně, jako bych řekl, ohromí. A obrátil jsem se, říká Jan, abych viděl, kdo se mnou mluví, 12. verš. A když jsem se obrátil, spatřil jsem 7 zlatých svícnů. Uprostřed těch svícnů někdo, jako syn člověka, oděný řízou až na zem a na prsou zlatý pás. Jeho hlava a vlasy bělostné, jako sněhobílá vlna, jeho oči jako plamen ohně, jeho nohy podobné kovu přetavenému ve výhni a jeho hlas jako hukot příboje. V pravici držel 7 hvězd a z jeho úst vycházel ostrý dvousečný meč. Jeho vzhled, jako když září slunce v plné své síle. Když jsem ho spatřil, padl jsem k jeho nohám jako mrtvý. Ale on vložil na mne svou pravici a řekl, neboj se, já jsem první i poslední. Ten živý, byl jsem mrtev a hle, živ jsem na věky věků. Mám klíče od smrti i hrobu. Napiš tedy, co jsi viděl. To, co jest, i to, co se má stát potom. Tajemství těch 7 hvězd, které si viděl v mé pravici, i těch 7 zlatých svícnů. 7 hvězd jsou andělé 7 církví a 7 svícnů je 7 církví. Čili tady to máme řečeno. Takže byť to zjevení bylo zprostředkováno Janovi skrze anděle, jak je řečeno na začátku, tak tady vidíme, že s Janem mluví a prochází se uprostřed svícnů. Vidíme, že ty svícny jsou těch 7 církví. Mezi těmi 7 církvemi se prochází někdo jako syn člověka, je ve 13. verši řečeno. Je to někdo, kdo je oděný, takže je vidět, že je to někdo významný. Má na prsou zlatý pás, jeho ten popis prostě nám představuje, možná nám to může přijít, nevím, každý si pod tím představíme něco jiného, nebudu do toho nic vkládat. Každopádně je to někdo, koho je vidět ta moc. Jo, nohy podobné kovu přetavenému ve výhni, hlas jako hukot příboje. Není to někdo nenápadný, je to někdo mocný, kdo to prostě, takhle to vnímá pravděpodobně Jan, takhle to zapisuje. V ruci drží 7 hvězd, teď víme, že ty hvězdy jsou ty církve, čili on je má na starosti. Nakonec je to Ježíš, kdo má církev na starosti. Církev jako taková celá je Ježíšova. Jestli v tom použije služebníka anděla, možná ano, ale jinak je celá Ježíšova, má je v rukou. Ale on má také ostrý dvousečný meč, což my víme z jiných míst, že je Boží slovo. Čili on disponuje Božím slovem, kterými ty církve vychovává, drží, usměrňuje, soudí, povzbuzuje. Jo, víme, že to je opravdu to Boží slovo je na obě strany. Na jednu stranu je to, co nám pomáhá, na druhou stranu je to, co nás léčí, aby nás to mohlo léčit, tak nás to mnohdy musí usvědčit. Takže v tom já třeba vnímám tu dvousečnost. Jemu padá k nohám, Jan. Jako mrtvý. Tak působivý to bylo. Tak velký zážitek to bylo, že prostě nemůže nic říct, nemůže a už ani stát a prostě padne. Takhle si myslím, že na tom budeme všichni. Až Ježíše potkáme a zjistíme, kdo to opravdu je, že ho poznáváme jenom z části, ale tohle to jednou zažijeme stejně jako ten Jan. A on zrovna tak jako tomu Janovi vloží na nás svoji ruku a řekne, neboj se, já jsem první i poslední. Ten živý, byl jsem mrtev a hle, živ jsem na věky věků. Skutečně my patříme
pokud Bohu věříme, pokud jsme mu vydali svůj život, tak věříme takovému Bohu, který převezme veškerou vládu a my k němu můžeme z jeho milosti patřit. On má klíče od smrti i hrobu, čili ti, co zemřeli, nezůstanou v hrobech, nepromarnili svůj život, nejsou ztraceni, ale můžou, pokud Krista přijmou, pokud k němu patří, tak s ním můžou žít na věky. To je zase něco neuvěřitelně povzbuzujícího, protože my se, zvlášť teď v době covidové, jsme měli o smrti a o pochybách o tom, co se v našem životě může stát, jsme toho měli víc než jindy. Ta smrt se nám trošku víc připomínala než normálně a i přesto, že jsme malí a mladí a chodíme jenom do školy, tak nás to v tom životě ovlivnilo a tak je dobrý si uvědomit, že i tady je ten přesah, že náš Bůh je skutečně ten, kdo má moc nad životem, ale i smrtí. A my, pokud žijeme, tak můžeme ho pouštět do našeho života, aby tu moc měl, ale pokud zemřel, tak jsme z tého moci nevypadnuli a patříme mu dál a on s námi může dál počítat, nebo my s ním teda spíš. Že syn člověka je Ježíš, k tomu jsem si tady udělal poznámku, že to víme už třeba z Matouše z 8. kapitoly, kde jeden zákonník říká Ježíši, mistře, budu tě následovat, kamkoliv půjdeš. Ale Ježíš mu odpověděl, lišky mají doupata a ptáci hnízda, ale syn člověka nemá, kde by hlavu složil. Jo, je to titul, který jakoby používá, je použitý ve starém zákoně a Ježíš ho schválně používá na sebe, aby všem bylo jasné, že on je ten, v té izraelské terminologii, on je ten mesiáš. Ještě tady mám poznámku, zase když to čteme, tak se nám tam prolínají ty vlastnosti Boha, které jsou zmíněny v některých verších a vlastnosti Ježíše. Také Ježíš o sobě mluví, že je první i poslední, čili má stejné atributy jako Bůh. Ale zároveň říká, že byl mrtev, to o sobě Bůh neříká, ale Ježíš prošel tou zkušeností lidského života, takže o sobě říká, že byl mrtev a je živ. Čili mně to přijde uchvatný, že Jan se mohl setkat s tím Ježíšem. Jo? Kolikrát my něco zažijeme, máme přímý dotyk s boží realitou, v tu chvíli to víme, ale prostě jak jsme lidi citoví a rozumoví a jak se v nás tyhle ty dvě stránky perou, tak jsou chvíle, kdy na ten pocit zapomeneme, kdy rozum nám nepomáhá a říkáme si, tak jako fakt jsme to viděli, že jako, jo, jako ty učeníci viděli, že jde do toho nebe. Fakt jsme to viděli, nebo se nám to zdálo? Ale ten už nežije, toho se nemůžu zeptat. Já jsem se asi vymyslel, jako přímý paměti, když si ani nepamatuju, kde co kážu, jako si dovedete představit, že to jako nastane velmi lehce, jo. A takže to se nám prostě stává, že věci zapomínáme a proto je důležitý, že Bůh se nám neustále připomíná. Proto možná i Janovi tady dává to svědectví a proto, když se s ním Jan setkává, tak je možná tak úplně, jako až to, možná, jako my v to věříme, ale až to přijde a fakt to zažijeme na první dobrou, tak nás to sejme, jo, protože to si, jako doteďka jsme věřili, ale teď teda vidíme a víme, jo. Takže to si myslím, že bude fakt, a těším se na to, to jako, to bude síla. Pak už teda jenom tady máme ten 19. verš, kdy jasně Ježíš říká, protože on ho viděl, že ho viděl ho v té slávě, viděl ho v tom a Ježíš k němu říká, že on je ten, co byl mrtev a je živ, čili je jasný, že je to Ježíš. A v tom 19. verši říká, napiš, co jsi viděl. To je to, co je a co se má dít potom. Čili je to popisy těch událostí, co jsou, což byly třeba ty dopisy těm sedmi církvím, ale i to, co se má dít. A to je zase celý, jakoby, když to tak řeknu, my víme z jiného místa v písmu, že ze zákona nebo z písma nepomine ani jedna čárka, že prostě to, co Bůh řekl a to, co nám bylo skrze ty služebníky z minula zprostředkováno a to, co máme v písmu zapsáno, tak prostě nepomine, to se naplní. Týká se to i těch apokalyptických věcí, které ve zjevení jsou.
vlastně od 4. kapitoly, a to já už uvádím většinou jako reklamu na to, abyste si zjevení vzali a pročetli si ho. Protože ve 4. kapitole potom je, po tomhle úvodu, který jsme spolu prošli a vynechali jsme teda ty církve, ty dvě kapitoly, 2. a 3., tak je, potom jsem měl vidění, hle, dveře do nebe otevřené a ten hlas, který předtím ke mně mluvil a který zněl jako polnice, čili my víme, že to byl Ježíš, nyní řekl, pojď sem a ukážu ti, co se má stát potom. Čili od 4. kapitoly dál, kdo je fakt zvědavý, kluci, holky, dospělí, mladí. Bude fakt zvědavý, co se bude dít. Já myslím, že jako v každém z nás je vždycky trochu zvědavosti, v každém jinak a možná v jiných chvílích. Tak si to fakt přečtěte. Jako já myslím, že jako stojí to za to si uvědomit. Na každého z nás to asi bude působit jinak a v každé životní situaci to na nás bude působit pravděpodobně jinak, ale tak je to s celým písmem, že promlouvá do našich životů různým způsobem v různých chvílích. A byť je tohleto hodně jakoby abstraktní kniha, je hodně o obrazech, tak si myslím, že nám taky může hodně říct o Bohu a o jeho plánech, o jeho charakteru, o tom, co se bude dít a možná i o věcech, na které někdy zapomínáme, které ale pro Boha jsou důležité. My mnohdy třeba pro mě je třeba dobré si čas od času uvědomit, že druhým lidem i sobě jakoby si připomínám tu boží milost, protože se na ní dost často nespolehám. Ale nesmíme taky zapomínat na Boha soudce, který to zlo, které je kolem nás, kterému my samozřejmě do určité míry hříšníkům nabízíme milost, ale to zlo tady je, to bylo vykonáno, to je konáno, to se děje a bude se dít. Ale ono musí přijít jednou ke spravedlivému odsouzení a k jeho zakončení, vyhlazení, zlikvidování. A to je i součást toho zjevení. Bůh prostě nám dává jasně najevo, vy teď možná jste v mnoha zkouškách, v mnoha špatných věcech, ale tohle všechno jednou přijde před soud. Jo? To znamená to, co vaše lidské soudy nedokázaly, to, co vy jste sami nedokázali. Tak já jsem dokázal tím, že jsem zemřel na kříži, že jsem na tom kříži zemřel jako nevinný a tím můj Bůh Otec má právo to všechno odsoudit a aniž by přitom došlo, když to tak řeknu, ke ztrátě na lidských životech, protože ti, co tomu uvěří, ti, co se na to spolehnou, tak budou omilostněni. Takže to, co se tam pak odehrává, tak jsou samozřejmě spousta obrazů, kterým absolutně nerozumíme a pravděpodobně jim budou rozumět až lidé, kteří je budou prožívat. V souvislosti s pandemii covidu mě logicky hned napadalo, jestli se něco z toho už dneska nevyplňuje, ale zatím je to, bych řekl, tomu, co se bude dít, nahony vzdáleno, aspoň ty obrazy, tak jak je chápeme, tak vypadají mnohdy daleko drastičtěji a v té době také budou žít věřící, také se budou scházet v církvích a budou v daleko horších podmínkách, než jsme my dneska. Nedovedu si to úplně představit, nevím, kolikátou generaci po nás lidí to čeká. Je také dobré si uvědomit, že se tam potom stupňuje ta lež, protože my víme, že otec lží je ďábel, ďábel se stoupí a bude svržen na zem a bude mít proroky, kteří budou prorokovat a bude mít taky lži proroky a bude vládnout téhle zemi a bude mít jakoby veškerou propagandu v ruce k tomu, aby nás úplně oblbnul. A když si vzpomenu na to, co dokážeme my v dnešní době udělat kolem věcí, které se dají řešit mnohdy daleko rozumněji, ale prostě probíhají médiema a už dokážou oblítnout celý svět, prostě pandemie, dokáže ochromit země, v kterých se nic neděje, dokáže ochromit, tak ve chvíli, kdy to někdo opravdu, a to nevím, jestli mohlo být cíleně, spíš ne, ale ve chvíli, kdy to bude probíhat cíleně jako propaganda od jednoho zdroje, tak si dovedu představit, že žití na té zemi opravdu se bude chýlit potom ke konci. A k tomu asi zatím ještě my máme zdánlivě daleko. A tak jsem si tady k tomu napsal, že výklad těch událostí zůstává po staletí zakrytý. Pokusů vše pochopit bylo a je mnoho. A často se děly události, které se zdály být naplněním, protože podobných pandemií v minulosti bylo taky spousta a jenom o nich pořádně nevíme.
Nicméně ani my netušíme, v jakém časovém horizontu se to má stát, nebo jestli něco už z toho probíhá, nebo možná i proběhlo, protože to taky může být nějak rozložený v tom našem čase. Protože bych to rád shrnul, tak k tomu shrnutí použiju, pokud se mi to ovšem nestratilo, tak k tomu shrnutí použiju text, který si asi budu muset najít. Ne, 2. Petrova z 2. kapitoly. Takže tam mám takový hezký sumář toho, jak se dá ke zjevení jakoby přistoupit. 2. Petrova 2. kapitola. To už je, milovaní, druhý dopis, který vám píšu. Tímto napomínáním chci probouzet vaše čisté smýšlení, abyste pamatovali na to, co předpověděli svatí proroci, i na to, co ustanovil Pán a Spasitel skrze vaše apoštoly. Takže tady jsme vybízeni k tomu, aby jsme na to pamatovali. I pro nás to má smysl, co proroci řekli a co řekli apoštolé. Proto se scházíme a proto jsme tady pospolu, proto máme památku Páně, protože na to máme pamatovat. Především vám chci říci, že ke konci dnu přijdou posměvači, kteří žijí, jak se jim zachce. Tak ty jsou asi ve všech dobách. A budou se posmívat. Kde je ten jeho zaslíbený příchod? Od té doby, co zesnuli otcové, všechno zůstává tak, jak to bylo od počátku stvoření. Nevím, jestli těch, co se takhle posmívají, dneska mnoho nebo není, ale musíme s nimi počítat. Těm, kdo toto tvrdí, zůstává utajeno, že dávná nebesa i země byly vyvolány slovem Božím z vody a před vodou chráněny. A tady zase máte ten přesah a ta důležitost Bible. To, že můžeme vidět historicitu Bible, to, že popisuje skutečné události, že to nejsou legendy, nejsou to pohádky, dělo se to v konkrétní zemi, konkrétním lidem, tohle nám dává tu sílu chápat, že Bůh zemi založil, stvořil, a to nám potom taky dává prostor rozumět tomu a věřit tomu, že tuhle tu zemi snímá další plány, kterým se druzí budou vysmívat. 6. verš. Vodou byl také tehdejší svět zatopen a zahynul. Týmž slovem, čili slovem, který tenhle svět byl založen, jsou udržována nynější nebesa a země, takže můžeme vnímat nebo věřit, vidět, chápat, nevím, co je teď správné slovo, že Bůh udržuje i tu současný stav věcí. Není to náhoda, že jsme v této části vesmíru. Není náhoda, že vidíme do vesmíru, že jsme v části Mléčné dráhy, která nám to umožňuje. Není náhoda, že jsou tady podmínky pro život. Nic z toho není náhoda. Ale tohleto je udržováno, 7. verš teda říká, dokud nebudou zničena ohněm. Bůh je ponechal jen do dne soudu a záhuby bezbožných lidí. I s malou znalostí fyziky je nám jasný, že ten svět se prostě mění a bude měnit. Nebeský tělesa vznikají, zanikají. Země vznikla, je v nějaký fázi, jednou zanikne. Jenom nevíme, jak rychle. Může to být srážkou s druhým nebeským tělesem, může to být pozvolný proces. Každopádně, co víme, je to proces, který je naplánován samotným Bohem a stvořitelem vesmíru. Ale tato jedna věc, kež vám nezůstane skryta, milovaní, že jeden den je u Pána jako 1000 let a 1000 let jako jeden den. To je ta nejistota, že my nevíme kdy. Pán ale, pozor, neotálí splnit svá zaslíbení, jak si to někteří vykládají. Nýdrž má s námi trpělivost, protože si nepřeje, aby někdo zahynul, ale chce, aby všichni dospěli k pokání. Tady máme jakoby ten důvod. Někdy si říkáme, proč Bůh tohle zlo všechno na tom světě dopouští. Já se to teda někdy takhle říkám destruktivně. Ať už to jednou konečně smázne a finito, jo? Konec. Už se tady nemusíme trápit. No ale on to Bůh dělá proto, aby umožnil prostě těm lidem činit pokání, těm, co jsou kolem nás, nám. Den Páně přijde, jako přichází zloděj. Tehdy nebesa s rachotem zaniknou, vesmír se žárem rozstaví a země se všemi lidskými činy bude postavena před soud. Takže ten příchod možná nebude až tak nenápadný. Když tedy se toto všechno rozplyne, jak svatě a zbožně musíte žít vy, kteří dychtivě očekáváte příchod Božího dne, v němž se nebesa rozstaví v ohni a živly se rozpustí žárem. No, chce to velkou víru, věřit Bohu, který kolem nás to všechno fakt rozpustí. Zničí, nebo nechá to dokončit ten běh toho vesmíru a té země.
Nicméně pozor, podle jeho slibu čekáme na nové nebe a novou zemi, ve kterých přebývá spravedlnost. A kvůli tomu je to celý dělaný. Kvůli tomu, že to všechno, co je pokřivený hříchem, že se do toho vloudil prostě hřích, ten protibožský princip. Ale bude tady nová země a nové nebe, ve kterých přebývá spravedlnost. Proto, milovaní, očekáváte-li takové věci, snažte se, abyste byli čistí a bezposkvrny a mohli ten den očekávat beze strachu před Božím soudem. A vězte, že ve své trpělivosti vám Pán poskytuje čas ke spáse, jak vám napsal i náš milý bratr Pavel podle moudrosti, která mu byla dána. Mluvil tak o tom ve všech svých listech, tedy Pavel. Některá místa jsou v nich těžko srozumitelná a neučení a neutvrzení lidé je překrucují, jako i ostatní písmo k vlastní záhubě. Takže tady jsme svědky toho, jak Petr chválí Pavla, jak sám říká, že jeho texty jsou někde nesrozumitelné, to mě nepřestává fascinovat, ale pomáhá mi to v tom, že i pro mě, když jsou nesrozumitelný, že se nemusím tak divit, ale máme ve všem prosit Boha, aby nám otevíral oči. Ale vy, milovaní, pokračuje 17. verš, protože to víte předem, střeste se, abyste nebyli oklamádi s vodem těch neodpovědných lidí a neodpadli od vlastního pevného základu. Tady máme další důvod, to jako na závěr, zopakování, proč jsou pro nás proroctví, i to zjevení, i ty obrazy, které tam jsou, proč jsou pro nás důležitý? Protože když to víme předem a máme to oznámeno od Boha, tak tím nebudeme zaskočeni. Kéž rostete v milosti a v poznání našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Jemu buď sláva nyní až do dne věčnosti. Amen.